Zdravíme všetkých divákov, ktorí práve teraz počúvajú alebo pozerajú toto naše prvé video a vítame vás u Jorvik Gazet podcastu číslo 1. O čo tu vlastne pôjde? Budeme tu preberať rôzne témy, Tarik s mojou kolegyňkou Eliškou. Zdravím. Takže si nás môžete pustiť do pozadia a my to budeme medzi tým japovať na rôzne veci. Pokiaľ by ste chceli, tak sa môžete k určitým veciam vyjadriť v komentároch, my budeme vďační. Samozrejme zanechať nám odber a lajkovať toto video, pretože pak to algoritmus posunie ďalej. Takže ja vás všetkých vítam u prvého dielu oficiálneho našeho podcastu s Eliškou a dúfame teda, že sa vám to bude páčiť. Takže Eliška, čo budeme dneska preberať? Tak dneska bychom si probrali, co nás čeká tento rok v Sesku. Čeká nás spousta věcí. Teďka jsem na nový story questy, tak bych probrala je. Začala bych s tím. Já jsem se na ně jako osobně strašně těšila. Psali teda, že to ještě nebude úplný konec a předpokládám, že teda ještě budou jediný questy před naprostým koncem. Měla jsem velká očekávání, asi jako ostatní a musím říct, že graficky je to jako fakt zpracovaný výborně. Při porovnání jako s těma staršíma questama je to úplně jako nebe a tudy. Jako fakt to je pěkný, soundtrack je pěkný a tak, ale prostě proč to má třeba reálně 15 minut? My čekáme rok prostě na pokračování příběhu a nevím, no, má to prostě jako, já chápu, že to je těžký na zpracování. Vůbec nechci jako nějak podceňovat tu práci, co do toho dávají, ale prostě proč je to tak strašně krátký? Co si o tom myslíš ty? Asi mám podobný názor, proste čakala som viacej. Myslím si, že to bolo dobre spracované skrz to, že tam boli rôzne nové mechaniky, ako napríklad ten boss fight, čo bolo za mňa akože wow. Nikdy som nečakala, že budeme mať podobný boss fight proste v Sesku, hej, ale zase prišlo, je to také nemastné, neslané, proste suché. Vy, čo ste ešte nepreberali story questy, tak asi túto pasáž môžete trošku poskypovať dopredu, aby sme vám to nevyspoilerovali všetko. A neviem, bolo to také divné. Čakala som, že tí Dark Ridery budú akože bojovať viac, že tam bude viacej treba z rejsov, alebo neviem, nejakých ďalších questov. Ale oni tam iba behali do kolečka s tými Soul Riderami a my sme tam taky behali do kolečka a vôbec som to nejak nepochopila a potom bol zrazu, že konec. A ja, že aha, dobre. A neviedlo teda, ako zaskočil pán Sens, ktorý chudák bol obetovaný. Ale dúfam, že teda príde. No späť. Já taky doufám, že přijde a doufám, že, protože takhle, on ho vtáhnou do nějakého toho portálu, ale nejsem si jako úplně jistý, že umřel. Já teda doufám, že ne, protože aby jako takovýhle prostě charakter, aby ho jako takhle v fotovkách jednoduše jen tak jako zneškodnili, mně přijde jako trapný a myslím si, že si zaslouží jako víc pan Sens, který s náma je už prostě strašných let. Takže tak a myslím si, že si hlavně zaslouží i remake. Takže moje taková teorie je, že se vrátí, vím, že to říkala i třeba holčina od nás klubu, že se vrátí zpátky, ale právě v novém remakeu. A myslím si já, že nám třeba nakonec jako ještě pomůže toho Garnoka přemoct, protože teď konc vlastně ho jakoby naštval a tak a zradil ho Darko a i ty Dark Rideři a tohle, takže si myslím, že nám možná ještě jako nakonec pomůže tu temnou sílu přemost, což by bylo jako fajn, to by byl fajn plot twist za mě, jako, to bylo super. Ale, no jasně, no, jako ty questy prostě fakt bylo to krátký a nejvíc času podle mě zabral ten konečný dialog, kde sedíme se Soul Riderama u nějakého toho pitomého ohýnku a oni nám tam vyprávějí, jak prostě to ještě není konec a tak, což si přesně myslím, že tam dali jenom proto, protože všichni v komentářích pod třeba různýma SSO postama na Instagramu, když se všimli to, tak prostě psali, že spoustu storyline prostě už jako opustili, vůbec nevíme, co se prostě děje s GEDs, tam jak tam byla ta Mrs. X a tady to prostě a tak a myslím si, že na to jako tady tím chtěli zareagovat, no, že nám teda tady jsou 10 minut vyprávěli o tom, jak to ještě není konec a tak a to bylo takový trapný, no. Ja som si myslela, že akože porazíme Garnoka, hej, bude to epické a tak. Podľa tých spoilerov, čo to tam bolo, tak tie questlinky ako vyzerali, že majú potenciál, ale jak hovoríš, ako ten záverečný dialog trval asi najdlhšie z celého toho questu a bolo to nudné a vôbec ma to nebavilo ani čítať, ani ma to nezaujímalo. A trochu som dúfala, že to akože ako Garnoka zneškodníme, hej, budeme akože šťastní, všetko a treba sa vyskytne nejaké nové monštrum
centrum a budeme zase proti niečomu bojovať. Vieš, aby sa konečne ukončila tá kapitola, čo sa už tu ťahne, ja neviem, 20 rokov ešte skrz Starshine Legacy, kamo. A že bude prostě niečo nové, no, ale asi ne. No jako oni psali, že to ještě nebude poslední, ale nevím, no jako já mám hlavně strach z toho, že takhle, že tady ta dějová linka, která se s náma přesně, jak říkáš, táhne už od Starshineu a jako fakt dlouho to s náma je a dlouho to prožíváme, nebo teda pokud jste jako já a já ty story questy fakt prožívám, tak právě jsem měla strašně to jako ukončení nějak strašně právě rychle, jako uspěchaně, protože od Loňska najednou začali říkat, že teda rychle ukončíme story questy a tak a furt z toho mám trošičku strach, no, že to jako tak, že to bude takový odfláknutý rychlej konec, no. A já právě doufám, že ty koneční story questy nebudou trvat 15 minut, no. Protože prostě nevím, myslím si, že se to jako zaslouží, ten příběh si prostě zaslouží víc, no, nějaké lepší ukončení a tak a ale zase musím teda třeba říct, že fakt se mi jako líbily ty cutscény, jako hrozně se mi líbila taková ta, jak jsem měla tu vizi na začátku toho Garnoka, jak tam vystupoval z toho moře, to bylo super, no, tak pokud se to potláhne ve stejném dochu, tak si určitě nebudu na nic stěžovat, ale aspoň to bylo maličko delší, no. Tak ja by som teda ukončila asi tady tú pasáž hlavných story questov, kedy sa asi zhodneme na tom, že my starší hráči sme tak trošku sklamaní a čakali sme trochu viac, niečo iné, ale tak čo už. Dúfame teda, že nebudeme na tie ďalšie questy čakať zase 2 roky a môžeme sa asi posunúť na ďalšiu tému. Já bych se dál ráda pobavila o tom, že tedy psali, že později letos bude nová oblast a že má být jako úplně nová. Nenapsali teda žádný jako spoilery nebo tak něco jako víc, ale na tom blogu, kdo ho čet, tam byla fotka právě jako z toho Merchengast Castle, což je ten hrad, který je jako v Golden Hills na té hoře. Byly tam předtím právě ty draci, ty nový dračí koně a kvůli tomu si jako hodně lidí myslí, že to bude právě ten Merchengast Castle. Já bych jako samozřejmě za to byla ráda, ale mám trošičku obavy. Merchengast Castle, prostě samozřejmě okolo toho jsou strašné teorie, i v toku právě questu, kdy jsme dělali článek do právě Jorvik Gazet novin, tak tam právě jsme si říkali, že tam žije nějaká strašně stará rodina, nikdo vlastně neví, kdo tam jako je a vždycky právě v noci, když jedete okolo toho hradu, tak se tam rozsvěcí prostě úplně jako náhodně světlo, nikdo neví prostě o co jde, právě, že to je i jako nad takovou tou tajemnou oblastí, kde jsme jeli takovou tu light ride, jestli si pamatujete v rámci story questů a má to podle mě strašně jako mysteriózního a tajemného potenciálu a já mám právě obavy, že se to zkazí tím, že to nějakým způsobem zapojí do toho medieval tábora, do toho středověkého tábora a že to prostě bude takový jako trapný, no. Jo, že jako prostě tam už tak tam nadspali, že tam jakoby bydleli ty dračí koně, které jsme dostali a to se mi taky jako až tak úplně nelíbí a mně by se líbilo prostě přesně, kdyby tam bydlela nějaká stará rodina tajemná, která prostě, já nevím, má nějaký obrovský stáje a spoustu tajemství a tady to. Mám strach, že to prostě nějak jakoby spojí s tím táborem a že to bude takový trapný, že tam prostě budou nějaký daily questy s těma týřema, s těma právě jak jsou ty tři jako houses a tak, až to bude takový trapný, no, tak to mám akorát strach. Hele, ja sa docela teším na novú oblasť, ak reálne nejaká bude tento rok, pretože už veľmi dlho nič nevyšlo a to, čo vyšlo, je také, neviem, nezajímavé. Proste rada by som niečo nové preskúmavala. Naposledy, čo sme dostávali, tak bol asi rework Devil's Gap, ak si pamätám dobre. A čaká nás ako do budúcna ešte rework Jarlheimu, na ktorý sa akože obávam dosť. Ešte sme dostali práve Vinery nové, čo hodnotím ako kladne, ale tiež mi príde, že to je tam také prázdne, neviem, bez duše. Takže sa akože bojím, no. A čo sa týka tej teórie, že tam budú nejaké tie staré houses za tí rytieri a to, tak dúfam teda, že nie. A keď už, tak dúfam, že to bude nejaká zaujímavá questlinka, ale keďže vieme, ako sa robí posledné roky questlinky, tak sa toho dosť obávam. Dúfam, že sa ešte Saskoniak vráti k reworku akože Dina a k tomu, aby spojili proste nejak ten keltský story quest, ktorý bol, pretože ten bol ako zajímavý a mal dosť potenciál a oni ho vymazali. Takže ja spíš dúfam, že bude nejaký rework Dina a akože nejaká nová questlinka práve že s nimi, no. Ale ten castle, ja si myslím, že by ho mohli otvoriť, ak ho otvoria tento rok, tak možno na Halloween a to by bolo také tematické. To asi jo, no, asi jo. Hlavně s tím Dinem ještě, tak právě Ashland byl taky jako jeden z
jedna z těch oblastí, které jako lidi o nich jako teorizovali. Jsem těch terorizovali, to ne. Právě jako jsem četla takovou teorii, že jo, o takový jedný zahraniční holčiny. To je stejný, jakoby v těch files, kde bylo to audio k těm jakoby story questům, kdy poprvé jsme slyšeli vlastně jako Garnoka a jak on jako žije a tak. Takže úplně stejný audio hrálo tenkrát, když ti Kelti právě jako opouštěli Dino. Takže si pamatujete ty story questy, kde právě oni jako podcházeli a v dálce jsme slyšeli takový řev. Tak to je prostě ten úplně stejný, jako má Garnot, no. Takže právě si lidi myslí, že možná by to mohli otevřít s těma závěrečnýma story questama, kde právě on tam nějak třeba žije v tom Ashlandu, přece jenom jak tam je ta sopka, se jmenuje Garnock's Fury, což je jako Garnockův hněv v překladu. A je tam takový ten malý baráček, kde lidi si myslí, že tam bydlí Darko, což by taky nemuselo být špatný, no, ale jako spíš se přikláním k tomu, že to asi bude ten hrad, protože to bylo tam i jako na fotce a lidi se o to jako hodně psali s tím příchodem toho medieval campu, tak si myslím, že to asi bude spíš ono než ten Ashland, no. A další máme festivaly. Mají přijít nový jeden festival, psali to právě v tom blogu, nazvali ho Summer Days, což nic víc tomu nenapsali, ale z názvu to jako napovídá, že to bude něco letního. Takže si myslím, že by možná teď v červnu mohl přijít zase ten Camp Western. Tadyhle ten Summer Days letní, co si festival by mohl být právě o prázdninách. Tím, že teda si se mu nepsali, ale pod tím v dalším článku psali, že se právě budou snažit vrátit zpátky nějaké aktivity, které se nám z minulých let jako líbily, nebo z těch starších festivalů, ale oni nám je jako zrušili a hráči si o ně hodně psali. A že je právě se pokusí jako vrátit zpátky, no, což jsem jako strašně zvědavá. Myslím si, že by ten Summer Days mohl být možná něco podobného jako tenkrát byl ten Midsummer, kdy jsme stavili takovou tu velkou květinovou palici, nebo co to bylo. A to jsme tam tancovali a byl tam takový ten veliký stůl a měli jsme tam ten dort a tak. A okolo toho byly docela zajímavé jako úkoly a tak, protože prostě ty festivaly jsou jako super, určitě jsou super zpracovaný, takže máme jako pět dnes, ale jsou hrozně mdlý, mně přijde, jo. A máme prostě pár jako daily questů, máme nějaký racy, OK, je to jako fajn, ale potom je to v podstatě nudný za mě, jo. Máme tam akorát prostě nějakou tu výzdobu tematickou a to je jako celý. Myslím si, že jako Halloween a Vánoce se ještě furt jakoby držej v tom starším duchu těch festivalů, ale třeba Equestrian Festival nebo ten Camp Western jsou potom prostě takový jako po pár jako týdnech už mě to prostě nebaví, jo, třeba po týdnu, po dvou. Takže doufám, že tím, že chtějí zpátky přinést nějaké ty nové aktivity, že by to mohlo být zase stejně starý, dobrý, jako to známe. Ja dúfam, že jedna z aktivít, ktorú budú chcieť priviesť späť, je napríklad, jak bolo na Halloween, hľadanie duchov po Jorviku, alebo hľadanie zamilovaných lístkov proste po Jorviku a musíš to doniesť tej postavičke, to ma bavilo asi najviac, pretože to bolo toho, ja neviem, treba raz 40 ghostov, hej, poschovávaných niekde, takže ti to trvalo mŕte dlho, kým si to všetko našla. Po väčšine som sa dívala teda na YouTubeové videá, kde to niekto už našiel. Ale dúfam, že to bude jedna z aktivít, ktorá sa nám vráti, no. A inak, jak vravíš, ako tie festivaly boli fajn, oni sú super, keď vyšli, tak sme sa všetci tešili, ale keď už ho robíš tretí rok v kuse, kde sú stejné odmeny a stejné oblečenia, ktoré majú iba inú farbu, tak je to také, že kamo, really? Že sa mi ani vôbec nechce ako pripojovať na tú hru, no. Přesně, no a vy si jako třeba ten Equestrian Festival a u Halloweenu máš takový ten jako příběhový kousek těch questů, kdy prostě přesně s Galoperem, to myslím, nebo se Sabín. A už kolikátej rok to jako je furt to samý dokola a jako nic se nepřidává, jo. A to je taky pro mě škoda prostě, jo. Jako já si to vždycky udělám kvůli XPčkům, ale jako tím to prostě pro mě hasne, jo. A je to prostě pro ty nový hráče, jsem si jako jistá, že to je super. Ale prostě mně přijde, že docela zapomínají na ty starší hráči, co tady prostě s nimi už od začátku a jako trošičku nás opomínají, no. A jako mrzí mě to a myslím si, že nejsem určitě jediná a mohli by zase něco trošičku pro nás tam udělat, no, přidat k těm story questům něco a tak, no, s tím Galoperem fakt jako a ty okoly jsou jako zajímavý, to jako ne, že ne, jo. Takže si myslím, že pokračování by fakt se jako hodilo a bylo by to trošičku jako oživení, no. A nějaký přesně právě, jako, jak říkáš, to hledání těch duchů a nějakých těch psaníček, no, to bylo super. Tak uvidíme, no, doufám, že ten nový festival bude právě tady v tom duchu a ne jako spíš prostě
jenom pár daily questů, nějaký racy a jako hlavně prostě, je to hlavně všechno v obchodech, no, hlavně vždycky nějaký šopíky, prostě setíky za 9999 nejlépe, takže doufejme, že to bude lepší. Hele, pamätáš si ešte ten úplne mega starý festival Midsummer, ktorý bol ešte medzi Stevkou a Marleyho farmou. A bola tam taká obrovská vatra, ktorú sme pak zapaľovali. To bolo ikonické. Jo, no to taky, to právě si jako myslím, že by mohl být podobný ten Summer Days, jako, protože nevím, co jiného si pojď úplně představit. Vím, že teda Midsummer, pokud se nepletu, tak to je jakoby vítání léta, ne? Nebo ne? No, myslím si, Jo, že to je že? nejaký ten prvý deň letný alebo niečo také, ale nie som si úplne istá. My to moc neslavíme tady u nás. No, to ne, no, ale tak mohlo by to být třeba v podobném duchu, no, něco prostě letního, nějaký takovej ten. Takže právě proto si myslím, že třeba ten Camp Western buď udělali jako ještě předtím, i když vlastně to ne, kdyby to mělo být první letní den, tak to spíš udělají už v červnu, že jo. Ale myslím si, že teda tím pádem se zruší úplně ten Rainbow Festival. Myslím si, že tam furt bude nějaký jako aspekt toho Prideu, který prostě, co si budeme jako loni, to bylo jenom o Prideu, ten Rainbow Festival, byly tam ty nějaký ti mrační koně a tak, ale bylo to prostě jenom prostě jako čistě o Prideu, nebyly tam žádný aktivity, nic takového. Takže si myslím, že to klidně jako, ať si tohle klidně jako udělají, ale do toho ještě může být nějaký jiný festival s nějakýma jinýma aktivitami. Úplně nejsem zastánce toho udělat celý jeden měsíční festival jenom jako o Prideu, no. Hele, ja som tam videla v spoileroch nejaké ako dúhové sety, takže si myslím, že to asi bude možno s niečím spojené, ale tiež si ako nemyslím, že to bude nejaký osobitný festival. A som docela rada, že ten Cloud Festival už není, pretože ja som nenávidela to Cloud Kingdom a pokiaľ by ma niekto ešte prinútil zháňať tých 7 itemov pre tú typku v tom balóne, čo som musela hľadať po celom Jorviku a pak ešte po celom tom, jak sa to hovorí, po balónovom tam hore, niekde v vesmíre, medzi mrakmi, tak to vôbec to ma tak nebavilo. A ja som to robila iba z toho dôvodu, že som potrebovala XPčka pre moju postavičku, inak by som sa na to ako reálne vysrala. No, ne, asi, jako přesně všechny tyhle ty úkoly, co se opakují, tak prostě dělám jenom čistě kvůli XPčkům, ale nic mi to prostě už nepřidává, žádnou jako tu já chápu, že nebudou každý rok vymýšlet něco úplně strašně novýho pro každý ten festival, to dá strašně práce a rozumím tomu. Ale aspoň prostě asi třeba to opakuje, ale aspoň třeba jeden malý nějaký questíček, něco prostě novýho, jako letos jsme u toho Equestrian Festivalu měli ten Treasure Hunt, což jsem si teda upřímně jako představovala jinak, než že budeme sbírat furt to samý a oni tam jakoby slibovali, že já jsem z toho teda aspoň pochopila, že každý týden měla být jako nějaká jiná oblast, ale bylo to vždycky jenom v tom Jorviku, potom to přidali do Greendaleu a to jako pokud se na to bylo všechno a potom se to točilo okolo těch vajíček a tokenů a já jsem těch tokenů, jich mám tolik. Jo, ještě mi jich zbylo tolik, že si myslím, že další 4 kola festivalu nemusím žádný tokeny sbírat, jako prostě fakt nevím, no, nevím co s tím, myslela jsem si, že třeba za ten Treasure Hunt bude ještě nějaký další nový set aspoň, nebo něco takového, ale prd, no. Bylo jenom tokeny, takže nevím, no, bylo by prostě fajn přidávat aspoň vždycky něco maličko novýho, protože je to prostě strašně, jako se to opakuje a pro ty starší hráče, co to zažili už třeba 10krát, je to prostě nuda, no. Ono Sasko si asi myslí, že keď pridajú iba nejaké maličkosti alebo nejaké malé veci, takže akože tí noví hráči sú z toho ako nadšení a chcú tiež, aby zažili túto vec. Lenže ja si osobne myslím, že tých nových hráčov je akože minimum. A to fakt, že minimum. Ja som nezažila, alebo nestretla som sa ešte s nejakým novým hráčom, že proste tú hru hraje treba z mesíc, hej. Proste ja poznám majoritu hráčov, čo je tak 99%, čo hrajú tú hru už trebárs tak 6, 7, 10 rokov proste a ja neviem, ako odkiaľ oni berú tie štatistiky, že tú hru hrajú akože nováčci a to, ale mne príde teda osobne, že to je spíš naopak a že tú hru proste ovládajú tí starší hráči a tá hra vlastne žije iba kvôli ním a to z toho dôvodu, že my ich financujeme skrz to, že dostávame nové kone a ja neviem ako no. Že ako sa No jako spoliehajú na asi máš tých pravdu, no. spoliehajú sa na tých nových, lenže tých nových to môže o mesiac omrzieť, vieš, a my sme tu ako stála Hmm. klientela, tak si myslím, že by mali spíš niečo ako pre nás vymyslieť, než pre tých ako nováčikov, takže
Neviem, no, ako v tomto som taká, že keď niečo opakujú a povedia tam, že no, my sme to pridali ešte, to bolo s tým Cloud Festivalom, myslím si, že my pred 2 rokmi, že my sme ho ešte tento rok pridali, pretože sme chceli, aby noví hráči, čo ešte túto hru nehrali, aby si ho zažili na posledný krát a pak už nebude. A ja úplne, že WTF, kamo? Ako, no, neviem. Jo, je to tak, jako aspoň teda na našem serveru, myslím si, že třeba na amerických serverech to je zase jako o něčem jiném, ale aspoň třeba na našem serveru, já teda osobně, kdo neví, tak já bydlím stále v Woodlandu jako správná ikona. A opravdu tam jako nepotkávám zase tolik těch nových hráčů. A poznáš je, že samozřejmě mají takový ten začátečnický set a tak. A prostě i občas jezdím okolo toho ostrova, že to začátečnického, ale prostě taky jich tam fakt moc nepotkávám, no a spíš prostě potkávám ty starší hráče, no. Takže chápu samozřejmě, že musí jak nalákat nový a nový hráče, jinak by to jako nemělo smysl, tomu samozřejmě všemu jako rozumím, ale nás trošičku opomínají, no. Ne, že ne. Že doufejme, že do budoucna to jako trošičku opraví, no, a že teď třeba s příchodem nějakých těch nových festivalů to bude lepší a já furt tak nějak jako skrytě doufám, že nám vrátí zpátky Star Stable narozeniny, jako. Proto mě jako, jestli mě loni něco zklamalo, tak to byly fakt ty narozeniny, jako. Ja si ani To, že nám jako nepamätám, zrušili to. že by ich akože Ty si odobrali. nepamätáš. Ne, ja si to vôbec nepamätám, mňa to asi minulo fest. Áno, to si nepamätáš. Odebrali narozeniny a dali tam ten stupidní středověký tábor místo toho. Fakt, to ja už neviem, ja si Mm. nepamätám ani, čo som mala včera na obed, je to ešte pred rokom. To nevadí, od toho jsem tady. Já to právě, že vždycky byly narozeniny nějak září, říjen, že jo? A oni je minule úplně zrušili. Dostali jsme akorát takový ten zelený svetr s tím nápisem Star Stable. A úplně zrušili oslavu narozenin a dali nám právě místo toho ten Medieval Camp. Což jsme si všichni mysleli, že bude jako jenom prostě festival zase na měsíc a zase to půjde pryč, jako každý festival, ale právě, že tam zůstal jako na pořád a tím ještě víc to jako hráče namíchlo, že prostě aha, tak vy jste nám zrušili náš limitovaný oblíbený festival, prostě narozeniny Star Stable, který si myslím, že by se fakt jako měl slavit, proboha, proč neslavit narozeniny Star Stable, protože na tady nás to jako bude brát, jo. To jsem jako nepochopila a myšlo to tam dali ten Medieval Camp, který si lidi mysleli, že tam jako bude jenom na dobu určitou, ale on tam je prostě na pořád a nevím, no, taky tam jako není co dělat a nemluví o tom, že se mi na to Forgotten Fields jako nehodí, jo, jakože OK, chápu, že chtěli zaplácnout Forgotten Fields, protože tam je prázdno a nikdo tam jako moc jinak nechodí a tady to, ale prostě Forgotten Fields v názvu je to zapomenuté pole, prostě takový jedno z mála takových fakt jako tajemných, opuštěných míst prostě a oni tam musí na shrnutím nasrat ten prostě stupidní tábor, no, nevím, moc nejsem tohohle z toho kempu moc zastáncem, no, jako doteďka nemám hotový ty reputace, co byly na posady a vůbec mi to nebaví a fakt mě to jako vadí. Ja taký nemám, no, to ja tiež ma to nebaví. Ty ja vždycky to robím iba na streame. No, schválně jako napište, jestli se vám ten festival líbí, jako nevím, no, i kdyby to tam bylo prostě opravdu jenom jako na pár týdnů, tak by to třeba lidi jako radši dělali, ale by to takový jako fakt jenom prostě opět jako sezónní věc, ale že to tam je jako na pořád, jo, tak je to prostě za mě blbý. Tak milí diváci, blížime sa ku koncu a máme tu poslednú tému, ktorú by sme s vami ešte chceli prebrať a to je asi, ako vznikol vlastne celý tento nápad tohoto podcastu a výberu ľudí, čo ho budú robiť. Pretože to je celé akože docela random. Vzniklo to asi tak, že tady tá tetka Aria proste bola v práci a povedala si, hej, tak vieš čo, ja by som si chcela založiť Kamo podcast, pretože mám málo rozrobených sérií, tak tam prdnem ešte jednu. A tak som teda premýšľala, ako s kým to robiť, že jo, pretože to je vec, ktorú chceme držať najdlhšie, čo to pôjde, takže budeme sa snažiť to vydávať, čo to len pôjde. A tak si hovorím, koho by som mohla osloviť? Tak samozrejme napadla ma Eliška, pretože Eliška je človek, s ktorým si akože dosť vajbujem a myslím si, že si máme čo povedať a hlavne hodne mluví a to sa tu hodí.
No potom, jak sme sa vlastne domluvili, tak sme sa dívali na ten názov a ako my sme to dávali do ChatGPT, aby nám proste nejak ako dal nejaké tie nápady na to a ako ten sa trošku urval z reťaze a dával tam ako docela zajímavé veci, ako napríklad kopytá v mikrovlnke, čo vôbec nechápem, ako, čo to má znamenať, alebo stajňový guláš v závorke, ale bez mesa. Čo to sakra je tady to? No, nebudeme sa tým vôbec zaoberať. Tiež tam bolo niečo s... jazdíme na imaginárnom poníkovi, to som tiež moc nepochopila, ale nakoniec sme sa teraz hodli, že to necháme takto u klasiky a pomenujeme to teda Jorvik Gazet podcast, pretože Jorvik Gazet je také tematické jorvické takzvané. A, Přesně tak. a čo na tento nápad Eliška, keď som ju oslovila? No tak já jsem si říkala, yes. Hlavně já už jsem nad tím kdysi přemýšlela. Já strašně miluju teorie Star Stable prostě a hrozně ráda osobně já poslouchám prostě třeba u trénování různý Star Stable related videa a i třeba když vařím nebo tak a vím, že jako na české scéně toho tolik není a já jsem sama kdysi přemýšlela, že bych něco takového udělala. Vždycky tady tu myšlenku jsem jako v hlavě měla, ale já jako jsem naprosto neschopná, co se týče natáčení nějakých editů a takových věcí. Takže úplně jsem si říkala, jako fakt jsem byla rád, když mě Aria oslovila, protože ona prostě tady na všechno umí, má to smáklý, takže perfektní kombinace za mě. Yes. A na záver vám asi diváci povieme, že tento podcast nebude mať nejaký presný datum, kedy bude vychádzať, pretože obe sme busy women, ktoré pracujú a nemáme čas vždycky. Takže budeme sa vám ho snažiť dávať na tento nový kanál. Čo najčastejšie to pôjde a určite aspoň jedenkrát do mesiaca sa na ňo môžete tešiť. Ano, a určitě nás sledujte i na Instagramu, budeme tam dávat různé výstřižky a nejlepší scénky takzvaně z tohoto podcastu, takže určitě nás tam sledujte. Aj na TikToku. Na TikToku. Sledujte nás taky na TikToku. Jo, všude jsme. To úplně všude. I na Twitteru budem všude. Na Facebooku taky. Ne, to asi ne, ale sledujte nás úplně všude. Hej, imagine prostě postovat na Facebook Star Stable podcast. A ty boomery iba, tu čo je? Vy mladí, vy si vymýšlíte takové Hej, včera my máme v práci strašného boomera. Akože on je docela extrém sám o sebe, tento typek. Nechcem ako moc o ňom rozprávať, pretože to je ako bizár, ale on má asi, neviem koľko môže mať, tak 50 rokov určite. A je to taká klasická stará škola, má ešte tlačítkový telefón a je to ako hrozné. A on rieši v práci strašné hlúposti a dokáže jednu vec riešiť celý deň. A to keď vedľa neho sedíš, to ti normálne odpadnú uši a bolí ťa hlava a máš takú migrénu, že to vyspávaš ešte 3 dní. A on prišiel práve včera s tým, že boli niekde akože na horách a že tam bol so svojimi dcérami a že tie dcéry si v kuse robili selfiečka a že on vlastne nechápe, prečo si tí mladí robia selfiečka, čo je vlastne zaujímavé na ich ksichte, keď ani v pozadí nemajú nič zaujímavé. A ja si hovorím, kamo, what the fuck? Prostě holky... Tak to je hezky takhle říct o svých dcerách, jako Ale to je super, no. Oni sú nevlastné, on ich z duše nenávidí, preto ich vždycky pomlouvá v práci. Jo, tak to dává smysl. Ale ako ja sa ho normálne nechápala, proste Borec zdisoval ľudí, že si robia selfiečka, že není nič zaujímavé na ich ksichtoch, že ich vidí asi po 6-krát a že radšej by bol, keby si tam fotili nejaké hory, že z toho majú aspoň spomienku. A ja úplne, že otočím sa na ňoho, pokrutím hlavou a radšej nič nehovorím, pretože to by bolo zase na celý deň. No, to teda, není to takové ten, jak vypadá jako můj celebrity crush, to není on, ne? Ne, ten je starší, jakože ten pán, no. Tak to ví. Ja mám rozložky trošku, pane Bože. Tak my vám diváci teda ďakujeme, že ste dopozerali náš prvý diel našeho Jorvik Gazet podcastu. Budeme sa teda tešiť na ďalší diel. Nezabudnite nás sledovať na všetkých sociálnych médiách a pozrite si popisok, pretože tam ich všetky nájdete. Pokiaľ vás zaujala nejaká téma, ktorú sme tu dneska preberali, tak sa môžete vyjadriť v komentároch. Jo, určitě, jak říká Aria, tak nám napište, co si myslíte o probíraných tématech v komentářích. Určitě napište i, co byste třeba chtěli probrat do příště.
My teda máme nějaký plány, ale rádi si poslechneme i od vás nějaký návrhy. Ahoj. Tak ahoj!